Bus lidi. Dneska jsem tady zase s mým oblíbeným hostem, s mým bratránkem Mrstyk neboli Krates. Čus. A jsme tu znovu u Hide and Seek. Tohle jsme chtěli natočit takovou sérii jakoby z miniher ze survival. Ze survival serveru od Gamera. A budeme točit všelijaký miniry, co se nám zachce a bude to vlastně taková série, jak už jsem říkal. Co tady děláš? Koukáš do země? Ne, píšeš, jo? No. Co? Čekej. Pak tě musíš nahlásit, co seš. Jsem napsal čus kokoti, akorát, že napsalo mě to nadávání není povoleno. Jo. No, už půjdem. Jo, už jsem! Co seš? Jsem redstone lampa, jsem na schodech. Já taky. Redstone lampa. Jo. Ty vole, jsem pořád to samý. Kurňa, že se to buglo. Kde seš? Už jdu na schody, jsem na Jo, schodech. tak pojď za mnou. Ty nějak se to buguje. Jo, no právě, že se to buguje, takový něco. Jdeš? Jo, už jdu. Počkej, jdeme na druhou stranu. Tak co pak tady máme nového? Už mám meč. Já taky, už dávno. Co je tady? Takže už je Seeker. Jo. Když dostaneme míč, tak už je meč, tak už je Seeker. Ne? Ty tady to je nahoru, že jsme redstone lampy, to je takový na prd. Ne, tady redstone lampy tady jsou docela to častý. Nebo jako... No, tak si sem takhle stoupnem. Kde seš, vole? Nahoře. Ne, tady mě poznají. Tady mě poznají, myslím. Podle mě teda. Taky zabijem, my jsme dva. No to jo. Aha, oni už jsou 4. Tak to ani náhodou. Za mnou, já jsem odešel. Já vím. Ty dělej, ale už tě doháním. Čum. Já si stoupnu, pojď sem a stoupni si na mě. Kurva, buk. Kde seš? Jo. No, stoupni si tam, já si stoupnu na tebe. Ne, to nepůjde, pojď ještě jednou, ještě to zkusíme jinde. Proč jako to nejde 2 bloky na sebe? Jo, jde asi. No, Já nevím. Já ani vím. Na druhou stranu, tam jsou takový pokoje s redstone lampama. To je 5 seekerů, už je píči. Ty vole. Já si stoupnu sem takhle. Kde seš, vole? Tady kolem mě proběhla knihovna. Jsi tam Jo, počkej, stůj, já už jdu. Já nevím už. Co je tady, kámo? Hovno. Já se postavím sem. Ne. Jo? Pojď, tak já tady doplním tenhle blok. Ne. Hele, počkej. Ne. Počkej. Ne, nejde to. Počkej. Ne, ale jo, půjde to. Tak tady přesně květináč. Já jsem parkourista, já to dám. No, tam je ta blbá ta. Tam je ta hovna. No neskočí, když tam je to hovno. Počkej, bacha. Ne, kecám nejde. Hej, slyšel jsi to? Co? Tady, on je tady pod náma, on tam někoho teďka to zabil. Skra. Ale koukej, už jsem tam málem byl. Ne, teď jsem se málo rozeběh. To nedáš, to nedělej. To je zbytečný. Pojď, jdeme tam schovat už. Pojď, fakt. Okay. Už je skoro půlka bitvy pryč a my ještě furt nejsme schovaný. To je jedno. Aspoň... Já se na to vyseru a jdu sem, tady mě neuviděj. A jdu sem takhle. A ještě nejsem blok. Já už jo. Teď. A ještě ne. A už se to odpočítává. Ne? What the fuck? Jo, už se to odpočítává. Já jsem taky blok. Aha, mě to tady napsalo, že nemůžu být tady usazený. No tam nemůžeš, no.
Jo, jsem. Já tě ničím. Já tebe taky. Já jsem tě zničil už po třetí. Kamočů, kolik jich tady je? Ty píčo. Já tady mám z toho okna úplně mrtvý výhled, pojď sem taky. Teď tady byli, úplně mrtějch moc tady bylo. Jsem vedle tebe? Jo, seš. Ale zkazili tu mapu podle mě. Lepší bylo, jak to tam bylo, lepší bylo, jak to tam bylo rozbořený. Jo, právě, tamhle vidíš, tam je ten barák novej. Tam je udělaná ta stěna. A co tam je v tom druhém baráku? Tam jak je teďka ta stěna zadělaná? Super. Takový secret diamond. Kde je jaká, co mě se nenačítají čanky, nevím proč. Se musím asi zvýšit. Prostě tamhle ten barák, jak tam teďka jakoby... No, tam ten, jak tam skáču teďka, tam ten barák naproti. No, jak tam jsou ty zelený ty... No. Ty listy? No. Jak to tam předtím bylo rozbořený? No. No tam je to úplně to samý, akorát, že už tam není jakoby nasázený nějak ty bloky, akorát, že je to tam uspořádanější. Jestli mě chápeš. Ale je to tam rozbořený? Není právě, že. Ty pičo, bacha. Nevím, já jsem blok celou dobu. To nedáme. Dáme. Tebe uvidí, ty jsi viditelný. Ale mě ne, já jsem za duškem. Nasrat. Do piči. Čím na něj, chudák. To neví. Zabil tě? Jo. Ne. Já ho zabiju. Jo, já jsem zabil Seekera. Ne. Jo. Ty jsi mrtvej? Ne, já tady kolem nich běhám, ty vole. My jsme... Ne, Jo, dělej. 40 vteřin. Já jsem zabil Seekera, vole. Ty jsi poslední. Ty vole, takový zběh tady všude, vole. Do piči, sleva stárněky. Vypuste mě na něj, vole, já ho... Ty vole, ty víš, že jsem, viď? Ty zmrde. 20 vteřin, ojoj. Tady chodí pode mnou, ty vole. 20 vteřin. Ty už běžíš, ty svině. Já tě vidím, ty hajzle. Zabil jsem tě? Ne. Ne, vůbec. Ne. Jo. Ne, já pořád žiju. Co? Cože, ty jsi cheater. Ale ono se to jako bullo. Time left 10. Jo, no, mě to spadlo. Nějaký. Takže se omlouváme, ale vypadá to, že mě asi nezabil, protože mě pořád zbyly 2 HPčka a jsem ti utek. To vám se tam nejde přihlásit. Ha? Jo. Tam jdu znovu jako? No, vy zase uvidíte moje heslo, no, ale tak... Ja. Čejte, jak já to udělám takhle. Tak. Ať nic nevidíte. Tak, přestal jsem snímat obrazovku. What the fuck? Ne, co to je? Nejde se přihlásit na Survival Games, takže já nevím, na co jdu. Jo, já už tam jsem. Hej, pojď na TFko, natočíme TFko. No, já už jsem dlouho nehrál. Koho? No, takže jsme zase zpět a už jsem tady stejně, takhle to nejde se tam připojit. No, TFko jsem dlouho nehrál, že jo? To nevadí, já taky ne. Tady to jste vidět nemuseli, to jsou takový obrázky, jste vidět to fakt nemuseli. To takhle dělám pryč. Jo, jde na TFko, kámo, pojď. Jo, já se tady musím srovnat jako. Či pak něco, já ti musím něco ukázat.
Já jsem to tobě asi ještě neukazoval, myslím, mám takový dojem. Team Fortress, jož já už si nepamatuju, ale přihlášení na Steam. Tak jsi špinďor. Já možná vím, ne. Já ani nevím, jak jsem se jmenoval. Já si asi založím novej ten. No, Ne, jo. Se stahovat, počkej, už to tady mám. Hej, ne. Já vím heslo, ale nevím, jak se jmenoval. Hej? Ne. Vím, že heslo změnil nějaký něco takového a něco takového, prostě 2 jména. Jo, dík. Kámo, já jsem dostal itemy. A úplně zadarmo, a nevím, jak je to možný. Dostal jsem frying pan. To je taková ta pánvička ke Scoutoy. Pak jsem dostal čepici, Alice Cap. Už mám, myslím. A pak jsem dostal Wrath of dík, tyjo. Dík. Co dík? Jsi mi regeslovo. To je? Jo. Tak ty jsi mě říkal, že jo, už jednou. Je to takovýhle. A počkej, už jste viděli, ne, tak ježimaria. Čeky. Ježimaria, musí to musí updateovat. TFko? To by mě sralo. Kámo, ty to hučí, jak kdybys letěl v letadle, vole. Jo, už ne. Načítání informací o serveru. Tak zatím můžeme udělat takovou menší informačku, než se mi toto. Než se to tata. Než se mi to... Nebo no, snad ne. Takže, jak můžete vidět na mý tapetě, budu natáčet lolko, vodko, asi to TFko, jak tady mám, no. Odesílání informací o klientovi, oh yeah, shit. A pak asi budu natáčet teda ten Minecraft a ten budu asi natáčet tady hodně s tím. S Kratezem. A... No, pak bude natáčet jak si... Možná až budu třeba někdy u něj, natočíme nějaký challenge, ale to nevím. Počkej. OK. Počkej. Takže vlastně budu natáčet teda tady Týmko, Vodko, Lolko a ten Minecraft. Lolko budu natáčet s Mačky, toho jste tady ještě neviděli na mém kanále. Bože. No, jsem tady. No dobrý. Týmko... Ne, já jsem ti napsal IP, viď? No a ještě mně se to bude to ještě to, chvíli. Týmko budu tady s Kratézem, Minecraft s Kratézem a Vodko vypadá to, že asi sám jednotlivý tanky nějaký. Vám tam budu natáčet, budu vám tam vysvětlovat všechno a takhle. Jo, dík za tu iPhoneu. A tady vám když tak ještě, no ještě možná skill, kdyby mě to šlo, ale nevím. Kdyby mě šel skill, tak možná ještě ten skill, no. Jak vidíte, natáčím přes OBSko. Kdy to bude? Ještě chvíli. Tady, když si to stříhám přes Corel Video Studio X8, jestli to znáte. Přes to stříhám. Hele to, co jsem to chtěl říct? No. Jo, v čem jsi dobrý, v jaký kláse? Třeba jako ve všech hrách, jako. Máš rád radši rychlost a menší damage a tak, nebo jako větší damage a třeba tak? Mně to je jedno. Nebo jsi sniper, nebo co jsi? Spíš ten sniper, jakoby. Jo? Tak to. Já ve všech hrách, co z toho, tak hraju furt v CSku furt s AWPčkem, v Team Fortress furt hraju za snipera. No, mě ten sniper strašně baví.
Ono to je jako takový, nemusíš se namáhat, někde si kempneš a prostě snajpíš. Jinak kdybyste chtěli vidět, tak na Sniperu mám na TF už nahráno 48 hodin. No, já jsem to teďka dlouho nehrál, no, já tam mám, myslím, že nějakou 10 na tady tomu. Pokud to není ten novej teda. Pokud to je ten novej, tak tam mám hodně míň, ale už se mi toto načítá TFko. Tady skáčuluju. Ne. Ty vole. Snad to vidíte tu obrazovku, doufám, že jo. Doufám, že to teda vidíte, jinak jsem docela v prčcích. Hej kámo, já bych chtěl být přesnej někdy, já třeba v CSku, Gočku, bych chtěl být přesnej jak ten sniper, kámo. On zaběhu i třeba za skoku, normálně prostě jde a trefí se úplně přesně. Options. Počkej chvilku, ještě ti to načte, tak prostě hej, jo. Full screen nedám run in a window. Čekaj. Apply. OK. Tak, to je ono. Takhle, abyste to viděli. Jo. OK. To je to hodně novýho. Itemy, ukaž si to je ten nový nebo ten starý. Ježišmarja, docela se to laguje. To je livestream Jirky Krále, abyste mohli vidět. No, takže tady, ježišmarja, lagy. No, takhle. No, tak tady vidíte, za sniper mám 3 hodiny, takže je to ten novej. Items. Backpack. Takže ještě tady mám na toho, no mám tady prostě různé věci, TFko asi znáte. Ale pro snipera tady mám luk. Ale jinak mám asi tu normální, jinou sniperku jsem nedostal, myslím. Jinou tu jsem crafting. A jsem si chtěl vykraftit. Jednou jsem si chtěl vykraftit, či kde to je? Jsi tady? Krateři. Krate. Tak tady asi není. Sydney Sleeperku to ne, nechci říct, že je špatná, ale moc jako Reclaimed Metal, no ne. Back, servers, at a server. Krate, jsi tady? Krate. Aha, mě se tam nejde připojit. Connect. Tak krát tady asi není. Ale tak se zatím zahrajem. Koukneme se. Je top 11, doufám, že jsem vyhrál. 2-2,
Hodnocení machať zase, jo, no. Příznivci, Artur, Michal. No, takže vrátíme se zpátky na TFko. Hop. Je to docela zalagovaný TFko. Já vypnu internet. Vypadá to, že Krates už asi přišel. Krate? No nevím, uvidíme. TFko se nám pořád načítá. Nevím, tak se třeba kouknem na něco ještě. Na nějaký obrázky bychom se mohli kouknout. Co říkáte? No nevím. Tak. Hele, už se to zase začalo nějako. Ale už tam budem za chvíli. Tak, kontinuje. Blue Sniper. Krates, je tady Ondra. Máme tady Kratese. Právě, že bychom se mohli dostat k němu. No, to je jedno. A dotlačit můj vozejk. Chci ho dotlačím trošku někam, už než přijde. Ondrášek. Tlač. Konec se to asi ještě neodstartovalo, no. Kukry. Ne. Jdeme si sniperku, koukneme se ještě tady. Po něčem. Tady tu mapu jsem dlouho nehrál, musím se kouknout, co tady vypadá. Vidíte, že jumper jsem dobrý asi jako v Minecraftu. Nevypadá to se mnou moc dobře. Jo, počkáte, ty si to máme tu tečkou? Ne, čárkou, jo, čárkou. Máme si skautíka? Jo. Tak. Jak teďka budete moci vidět, můžu skákat dvakrát, ale jak skočím dvakrát, tak si tím uberu. A tak si tady takhle, amo nepotřebuju. Jsi tady? Jo. Čekám. Natáčíš? Jo. No. Hraješ? Jo. No. Hovedo. Aha. Skauta, jo? Počkej, ať něco ukážu. Ne, už nemám skauta. To nevadí, pojď. Ne, ty jo. Ale já ti chci něco ukázat. Už jsem ti ukazoval, že jsem si koupil nový ty hadry na sebe? Jo. Ne, počkej, nestřílej. Jo, vidím tě, už mě to ukazoval. A ukazoval jsem ti ty taunty? Cože? Ukazoval jsem ti ty taunty? Jaký? A to jsem ti ukazoval, jo, ty hadry? Jo. Hustý, co? Koukej. A nemůžu tě zabít. Ne, a počkej, a čum na tohle, čum. BAM! Ty jsi debil. Hele, jedna. Jak to, že mám 2 body? Čum. Čum na to. Čum. Hustý to. Vole. OK, jak chceš. Mám si snipera, mám snipera. Snipera? Dáme duel. Ty to vyhraješ, já to neumím za snipera, vole. Tyhle, ty seš tamhle, ty svině.
Že ty vole, kde to jsem, ty vole, já jsem tady tu mapu nehrál tak dlouho už. Tamhle seš. Sakra. Hovedo. Oh, ne. Ty vole, kam třeba jaký heal, sakra. 4-3, furt vedu. Pěč. No já potřebuji nějaký heal. Tady je můj ten, že jo. Hej, kde je heal? Tady. Už jsem celek. Jsem celek, že tady není heal. Oh shit, krásnou by jsem ti dal přes tu mezérku tam. Jsi ještě smrdre. Pic ho. Ty kde jsi byl? Přímo tady pod tebou. Ty svině. Jak se chodí doplňovat lama? Ty seš. Ty vole. No já jdu pryč. Počkej. Či edit loadout. Tady. Aha, tady nic nemám. Aha, GG. Ty jsi nebyl, vrať se. To neprostřelíš. To je škoda. Taky bych ti dal. Fuck you. Pěkné. Fuck you. Pojď. Pičo. No píči. Tak jak to dlouho hraješ ty, jak dlouho to hraju já, že jo? Mám si něco jiného? Ty krávo, to jsem ti... No píči. Ty jsi ty pičo. Ty vole, ty jsi tady. Ty jsi buzna. No já jdu pryč. Svině. Mám! Au. Nechtěl bych. Ty vole. Já si něco mám něco jiného. Já taky. Co si bereš? Neřeknu. Tak ne, no. Ale já mám úplně něco blbýho na tom, ale úplně... Úplně totálně debilního. Jdeš? Jo? Kde seš? Jsi spy, vole. Jo, slyším tě, jsi spy. Vidíš mě? No. Když tak jsem u tvýho spawnu a jestli na mě... Jo, tady seš. Čum na mě, čum. Ne, čum. Nech mě, čum. Tak pojď 3, 2, 1. A čau. Tak jo, počkej. Ty chceš pyro? No tak pojď. Jak se chodí doplňovat, ne? Tam se nemůžeš doplnit. Cože? Ué! Jo, vole. Tak pojď. Co si bereš, ty svině? Ti teďka ukážu. Ty svině. Čum. Ty vole. Ty mrde. Já tě netrefím, to je tak nepřesný. No piči!
Ty vole, 17 HPček, do píč. Máš. Nemám. Tohle mrtě rychle docházejí. Jo, už mám 300 HPek zase. Tak pojď dáme fejty. Pojď rukama. Nestřílej, pojď vám si doma ty. Nebo počkej, no náboj, dobrý. Tyhle ty svině. Ne. Ne. Cože? Jo. Tak počkej. Kolik to je? 12,6, ach jo. Víš, co ti řeknu? No. Nemáš šanci. Myslíš? No tohle si brát nebudu, to je moc to. Nemyslím, já to vím. Jak pojď ty zmrde. No pojď sem. No pojď ke mně na spawn, no pojď. Ždu. No pojď. No pojď. Bum, na píči. Ještě se trefit, ještě se trefit. Ještě se trefit, ještě se trefit. Ty máš to samý, ty zmrde. Ty jo, už nemám náboje na tom. Či. Ty píčo. Čím to mám? Což já jsem tě nezabil. Ne, mě pořád bylo 108 HPek. A to seru, já si budu sniperem, nebo. Ty svině. Let's go the way. Máš lagy? Ne. Ani moc ne. Dáte si fofolu? Dáš si fafolu? Ty zmrde. Reflex, kámo. Tohle se nedá prostě. Hello. Ty vole, ty zmrde. Pěkný, no. To se vám mě ani nehodil, na to na sebe nemám. Já vím! Ty vole. Aha. Tak jo, ty chceš takhle. Tak pojď. Kde jsi vždy mrde. Ty pičo, ty jsi debil. Jestli si tě rozdám, vole, tak se ti vysměju. Jej, nechtěl bych. No já se ti nebudu smát. Čau. Ty zmrde. Já jdu. Ty zmrde. Ach jo. To je taková sranda. No a co?
Ty krávo. Čau. Bum. Ubralo ti to něco? Jo, ale už mám zase plno. Jsem se doplnil. Píčo. Skurvená, hnusná, vyjebaná. Ne. V mých videích se prostě mluvit nebude. Kecám. Hej Mates, No. byl jsi tam dobře na tom zábradlí, já jsem tě neviděl tam, protože jsi byl krytej. Kecám. Ne, neviděl tě. Ne, vůbec. Tam běž a jsi skrytý, já tě tam nevidím. Viděl jsem tě jenom na těch schodech. Ty jsi tady, ty zmrde. Au. Mutante! Do prdele. Ty já jsem selek. Tak počkej, kámo, čekej. Čekuj, vole, čekuj, ti ukážu něco. Já co musím vzít jinýho zase, mě to moc nebaví. Tak pojď. Hop. Cože? Ty jsi mě nevšiml. On si mě nevšiml. Ježišmarja. Ty jsi prožil kolem mě. Bum. Ty zmrde, ty jsi tamhle. What? Já si zavolám, já jsem tam mluvila s tou Nikou, že zavolám mamce. Moje máma je blázen, říkám to na rovinu do videa, ať to všichni vidějí. Já jí říkám nemluv. Ona přijde a... Čím se tady píše? Čím se tady píše? Smrdíš. Co musím zmáčknout tady? Ne, to je tým. Co mě voláš ty? Sorry. Hele, mám nový item. Jaký? Nějaký nový klíč. Tak to bych nechtěl, to by mě sralo, to by mě sralo. Ičkem ne, čím začnu psát? Pro Tvrdým I, dole. Jo, aha, sej. Dělej, pojď. Počkej, ne, musím to napsat. Tohle mu pošlu. Ježmarja, já jsem pravopis, ty vole. Taky si myslím. Ježišmarja. No to mě poser. Dělej. Jo, ježišmarja, teď už jdu. Kde seš ty zmrde? Tady seš. Ty on si máme medika proti sniperovi, tyhle, to je logika, vole, to je logika, nebral jsem ani hápko, ale to je logika. No jo, no to musíš umět. Ty jsi prostě, vole, dobrý. What the fuck? Jak to, že nemůžu postavit jedničku? Aha.
Já nemůžu postavit jedničku. What the fuck, co to je? Co to je, že to nemůžu... Aha, musím nejdřív postavit tady to. Ha? Jak najednou vzali, super. Čau. Protože to nejde postavit. No protože jsi na spawnu, musíš jít mimo spawn. What the fuck? Jo, protože jsem tě zabil, vole. Ty se respawnul přímo, když já jsem to... No tak to nasrat. Cože, já ti dal kritik a nezabil jsem tě, jestli naser. Jsi mi dal za polovinu, vole. Hele, víš co, tak pojď. Já Když jdu. to tak chceš. Jo, já taky nemůžu stavět, co to je? Už tě doháním. Seš bullshit. Už tě doháním, vole. Počkej, ono už se může vozit? Co? Prej už tě doháním, vole, 27-12. No. Boom, headshot. Cože, ty zrovna spadnul z dolů, ty lama. Jak to, že nejde vozit? Co děláš? Já jsem za tebou. Jej! Já jsem ti to neměl říkat. Ach jo. Jak to, že to nejde vozit? No protože to nebyly to video. Co jsem to řekl? Nevím. Ty se tam healuješ, ty lamo, hnusná, cikán. No jo, no. Boom, headshot. Ty vole. Jak to posral to lento. Bacha, sniper! Je, ty to tak neumíš. Já vím. A to jsem to jako nehrál půl roku. No taky ne. Hej, máte pojď sem, teďka tě nekillnu, pojď sem. Počkej. Ne, říkám pojď sem, nešet do mě. Říkám nešet do mě, pojď, dělej. Svině. Dělej. Jo, teď jdu. Dělej, pojď. Čím na to, kámo. Hustý, co? Ne, musíš z téhle strany. Čím nouzumem. Oh shit. Jestli ti dám nouzumem headshot, tak se pochčiju. Počkej. Počkejte chvíli. Dělej, vole. Nikdo není zvědavý na tvůj Facebook, nebo ten, kde seš. Jsem tady, omlouvám se za malé zdržení, za píč zdržení. A jsme Ty vole, tu... než ty na mě zaměříš a než vystřelíš, tak já se tady, vole, u toho stínu vyhonit brko, vole, ještě tě zabít u toho. Au. Co jsi říkal? Ty jo, bacha. Hej hoši, bacha, pozor. Je to 16:34, pozor. Chlapec se rozjel. No jo, no. Ne, tak já ti nějaký ty možná nechám. Jo, já jsem zase spadnul, ty vole, já jsem takovej lamer. Ty svině. Ty pičo! Boom headshot! Jak to? Když jsi neměl zamířeno. No, tak zavířeno můžeš mít, ale jde o to, abys vystřelil. Škoda, příště. Hey son, come on!
pízna. To se jde doplnit, ne, ty vole, buzerant. No musím. Hele, on je s tebou, to bude sranda. Čum na to. Oba dva snajpři, ne. OK, když nechceš, aby jsme byli oba dva snajpři. Ne, měl si to nechat, teď by byla prdel. Oh shit. Mě dal jenom za polovinu. Ty vole, tak si neber heavyho. Jste dva. Ale jak si ho nech, já jsem sniper přece. Ty vole, kde je? Bez tak to bude nějaká lama. Já taky nevím, kde je! Ty vole. Ty vole. Tohle si totálně posral. Ti říkám. Ty vole, jau. Ty vole, běžte do hajzlu. Jeden z boku, vole, druhý ze zadu, vole, všechno naraz ještě do huby. Klidně. Ale ještě mě nezabil ani jednou, takže Vohorex. Já jo. Už mám 18 bodů. BUM! Jste homosexuálové oba dva. No kde seš ty do piči? Tady seš ty zmrde. Ty kokote! To je debil. Troll Factor, nebo je to. Jsi ty homosexuál, nebo ho strákáš někomu do zadku, nebo co? Jo, tady přepad přes to zábradlí, to je chudák. I kde jste? Jsi kde spolu mastíte brka navzájem, nebo co? Jau! Jasný, jak mě může dát na ránu, když mám full. Jako on má ten, ale luk, no co, to nedáš, stejně. Lukem dáváš 100. Já měl full, já měl 125. Buzerant cheaterský, vole. Má načítovanou mámu bez tak. No, nazdar. Pěkný no, ještě něco? Pěkný no, ještě něco? Tohle. Ty vole, to je hajzl. Hele, už má bot, jo, tak. No co? Mě ale absolutně nezajímá. Já jsem chtěl dát back jako v lolku, ty vole. Takže já tě možná překvapím teďka. Jako Ježmore. Krávo. Ten celek. Chci podívat dolů? Co tady děláš mě na spawnu? Nevím. Co tady hraje na hrdinu? No, aspoň že on. On neumřel, ale. Umřel, jsem ho zabil. Neumřel. Umřel. Neumřel, nikdo neumřel, teď má plno. Au, debile. Kiss me, bitch. Krávo, co to je? To je moje. Ty zmrde. Čum tě doženu, vole. To mě sral. Hej, on má heavy, jo? To je debil. Au. Tak vy takhle jo, na mě, tak jo. Když vy tak já tak. Kde je ten čulin? Kde je ten čulý brk? Nazdar. Ještě někdo?
Škoda, jindy. Kolik ti zbylo? 121. A už mám full zase. Vole. Ne, zahajují mě to neba, nemusí něco jiného. On se disconnectnul. Kdo? On. No, mě už to taky moc nebaví. Nějaký ne moc už. Ale tak ještě si jeden kill dám, už měl 50. OK. Pokud ti to dovolím. Já něco zkusím. Nestřílej po mně, plus. Nestřílej po mně. Hej, já tě trefuju. Aha, Svíně. tak na co jdem? No, tak pro tenhle díl se s vámi asi rozloučím. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like. Pojď ještě ven. Uvidej to, já tě nezabiju, pojď ven. Subscribe a třeba ne. Pojď si se mnou zatancovat. Takže No, můžeš. ještě tady na rozlučku zatancujem. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, zanechte odběr, třeba komentář. No a nic jo. Počkejte, ještě ho zabiju. Tak, like a komentář, pokud máte nějaké výhrady, co bych mohl třeba natáčet, nebo co jsem dělal špatně a takhle. A u dalšího videa čus. Hej, počkej! Ty už to vypnul? Ne, ještě ne. Tak čum, ještě tuhle tu ganu jsem zapomněl ukázat. No, takže teďka čus.